Interview Martina Kováře na Rádiu Z. Antropolog, vysokoškolský pedagog, úspěšný spisovatel a také emeritní, vůbec první děkan Filozofické fakulty Západočeské univerzity v Plzni. Dnešním hostem Interview Martina Kováře na Rádiu Z je profesor Ivo Budil z Metropolitní univerzity Praha. Pane profesore, vítám vás ve studiu a moc vám děkuju, že jste si našel čas, těší mě to. Já děkuji za pozvání. Pane profesore, náš svět, často to kolegové píšou, Mirek Bárta to píše, říká to spousta dalších lidí, že jsme někde v bodu zlomu, že jsme někde na hraně. Jak do toho zapadá válka na Ukrajině? Je to důsledek taky všech těch překotných změn, někam to dospělo? A je to taky třeba důsledek toho, že žádný takový konflikt, pokud ponecháme stranou Balkán, v 90. letech už v Evropě se do 70 let nebyl? Tak samozřejmě Evropu vždycky překvapí, když vypukne najednou konflikt, který jakoby nikdo nečekal, ačkoliv už řadu let se mohlo pozorovat, že v evropské zahraniční politice vládne jakási bezstarostnost, jako by Evropané odvykli čelit určitým rizikům. Evropané v posledních 20 letech přihlíželi k tomu, jak v zásadě celá oblast severní Afriky, Blízkého východu, východní Evropy postupně podléhá nestabilitě. Čili kolem Evropy se z nějakého důvodu, za kterého bez pochyby je sama Evropa odpovědná, vytvořila zóna nestability. Abychom parafrazovali Roberta Kočka, kolem Evropy zataženo? Asi tak. Pane profesore, vy jste, já dneska se s vámi chci povídat jako s autorem knížky, která se jmenuje Globální dějiny a postliberální společnost, dvojtečka, budoucnost západní civilizace. Tak pojďme na to. Jak definujete liberální a postliberální společnost? V čem jsou viděno očima profesora Budila hlavní rozdíly? Liberalismus se ustavil v 17. a 18. století jako určitý etos lidské svobody. To znamená, tehdejší západní společnost se rozhodla odbourat veškeré konstrikty, veškerá metafyzická, sociální, náboženská omezení, které limitovaly lidskou kreativitu, podnikavost, tvůrčí síly a podobně. Zkrátka, liberalismus se pokusil zcela člověka emancipovat ve jménu jeho tvůrčích sil a potenciálu. Postliberální společnost reflektuje to, že liberalismus v posledních desetiletích jakoby přešel do stádia, kdy začal osvobozovat člověka od jeho přirozenosti. Jakoby poté, kdy ho zbavil všech těch různých anachronismů, které mu bránili v rozletu, tak se zaměřil na lidský rozum, na smysluplnost lidského jazyka, na společenství jako takové, případně na lidskou biologickou přirozenost. No a postliberalismus samozřejmě chce západní společnost zachránit před tímto rozkladem. Tak jo, a teď to je pekelná otázka, strašná. A stejně vám ji položím, komu taky jinému. I ona je, stojí v názvu vaší knížky. Jak vidíte budoucnost západní civilizace? Tak, teď jsem teda zvědavý. Tak Oswald Spengler kdysi napsal. To mi nedělejte, tady mám hned, ne, sam dělám si legraci, povídejte, ale hned fakt tady mám otázku na Spenglera, perfektní. Kdysi napsal, že civilizace může zemřít a přitom nadále přetrvávat jako takový strouchnivělý kmen, jako majestátní strouchnivělý kmen, který je pořád vidět, který pořád vypadá impozantně, ale už zcela postrádá jakoukoliv vitalitu, jakékoliv tvůrčí síly, jakoukoliv historickou iniciativu. A obávám se, aby se toto nestalo západu, že bude ještě přetrvávat jakoby stovky let, ale jakoby prázdné kulisy bez života. To, co se stalo starému Egyptu nebo některým jiným velkým orientálním civilizacím. No tak to je nedomluvená, krásný oslý můstek. Já tu právě mám, že to je 100 a pár let, což Spengler napsal Untergang des Abendlandes, tedy zánik západu, obrysy morfologie světových dějin, kde předvídal úpadek západní faustovské civilizace. A teď ta moje otázka, kterou jsem měl tady, a vy jste už mi to vlastně řekl. Myslel jste na Spengler, jste tu svoji poslední knihu psal, anebo jinak, jak moc jste na něj myslel? Myslel jsem na něj, ale musím se přiznat, že více mě inspirují v poslední době autoři typu Toynbeeho, nebo třeba i Giambattista Vico, který je podle mě zcela nedoceněný jaksi v západním myšlení. Je dneska ta současná atmosféra na západě v něčem podobná té z přelomu 10. a 20. let minulého století? A teď mám na mysli nejenom ekonomické těžkosti, inflaci. Tehdy to byly dopady války, dneska je to válka, která probíhá nedaleko od nás. Jak to vidíte? Nacházíte tam nějaké podobnosti? Určitě
Zjevné podobnosti ano, na druhé straně společnost 20. 30. let, byť se řítila do obrovské ekonomické a pak především válečné katastrofy, byla přece jenom z velké části společnost mladá. Navzdory válečným ztrátám to byla společnost mladých lidí, kteří měli obrovské aspirace, aspirace, které se právě pak vtělily do těch různých totalitních hnutí, projektů a podobně, čili byla to krize spíše z přemíry energie, než z jeho vitality. A z přemíry vitality. Zatímco dneska západní společnost je i demograficky stará a intelektuálně unavená. Mně se líbilo to i, které jste tam řekl. A teď, jak důležitý je pro západní společnost ten pocit takové té obecné nejistoty, který dneska lidi trápí? Nejistota ohledně toho, co bude? Mě o tom píše hodně kamarádů z Británie, třeba starších lidí, přiznám se, kteří se třeba o to víc upínají k institutu monarchie, protože mají pocit, že to je jedna z mála jistot ve světě podle nejistot. A tak nejistota občas může být naopak výzvou, že mnoho společností, které se udržují v určité metafyzické nejistotě, to znamená, že vědí, že na některé otázky, na které nelze odpovědět, bychom se ani neměli ptát, tak díky té určité nejistotě, díky tomu, že ten svět je jakoby otevřenější, plný skrytých možností a podobně, tak více prosperují. I když obávám se právě, že ten současný pesimismus je dán tím, že se bojíme budoucnosti. To znamená, že se těch příležitostí, těch skrytých možností spíše obáváme. A je to dané i tím, co vy jste říkal dneska na začátku, že je ten pocit nejistoty o to intenzivnější a naléhavější, že přichází po dvou, víc desetiletích relativního klidu? Určitě. I když samozřejmě, když se podíváme na dějiny moderního západu v posledních desetiletích, nebyly to vždycky období klidu. Že možná nám to dneska připadá, ale kdyby různá studentská hnutí 60. let, boje za občanská práva ve Spojených státech, růst zločinnosti v 70. letech, ropná krize a podobně, různé revoluce, nástup islámského fundamentalismu, že ta uplynulá desetiletí nebyla příliš poklidná. Však já jsem tam taky dával to adjektivum relativní. Posloucháte interview Martina Kováře. Dnešním hostem IMK na Radiu Z je antropolog, vysokoškolský pedagog a úspěšný spisovatel profesor Ivo Budil z Metropolitní univerzity Praha. Pane profesore, tak pojďme k těm výzvám, které musí dnešní západ čelit. Které jsou podle vás ty nejdůležitější anebo taky nejnebezpečnější, je-li toto tež? Západ si v 19. století a částečně v 20. vydobil ve světovém systému takovou pozici jaksi predátora, který přišel z nejsvobodnější, technologicky nejrozvinutější společností a vlastně přivedl svět do globální éry. Teď na počátku, nebo už skoro vlastně ve třetím desetiletí 21. století, se zdá, že Západ už tuto roli toho vůdce globálního světa, globální civilizace, není schopen náležitě plnit. Čili já myslím, že hlavní úkol Západu je teď najít svoji pozici. Jsem nadále tím vůdcem, tím lídrem, intelektuálním, technologickým, vojenským, který otevírá budoucnost. Promiňte, morálním, ptám se s otazníkem. Samozřejmě v tom případě i morálním. Nebo ne. A pokud ne, co to znamená? Jak moc měl pravdu Samuel Huntington, kterého Vladě Nálevkovi se ho podařilo přivést na filozofickou fakultu v 90. letech se svou prací o střetu civilizací z 90. let minulého století. Jak moc měl pravdu? Měl? Já jsem dost ovlivněn kulturní evolucí a vím, že dějiny jsou do značné míry dány určitým skupinovým výběrem, rivalitou, která neustále probíhá. A té rivality se účastní určité celky. Nemyslím si, že je to tak jednoduché, jak to Huntington líčí, že omezuje ten počet civilizací na několik zásadních bloků a spíš dávám přednost třeba pozici Immanuela Wallsteina a jeho představě světového systému jako hierarchického systému. Jako systému, kde určitý region nebo civilizace chce zaujmout privilegované, prestižní, jádrové postavení a ty ostatní nutí být závislou periferií nebo semiperiferií. Čili je to dynamický systém neustálé rivality, kde ta první cena, kde to vítězství připadne tomu, kdo zaujme postavení jádrové civilizace.
vždycky každému hostovi dám aspoň jednu otázek od posluchače. Tak tentokrát máme takovou intelektuální, jak to zkusím. Píše, posluchač mi psal. Osobně mi je ze současných autorů docela blízký George Friedman, autor slavné knížky Flashpoint, která česky vyšla pod názvem Ohrožená Evropa, bývalý šéf agentury Stratfor a dnes Geopolitical Futures. A ptá se, že by ho zajímalo, co na to říkáte, na tyhle jeho práce, třeba tu o ty Flashpoints o ohrožené Evropě. Tak takovýhle autor je více. Já jsem samozřejmě, Evropa čelí různým typům rizikům. Někteří autoři je zpracovávají lépe, někteří hůře. Nedávno jsem četl spíše knihy, které se věnovaly rizikům v intelektuální oblasti. To znamená rozpadu evropského myšlení jako takového, poklesu evropské racionality, což je myslím taková asi největší hrozba, protože v průběhu dějin můžeme pozorovat, jak intelektuální nebo spíše kognitivní potenciál civilizací, které kdysi byly na vrcholu, postupně klesá, a to samozřejmě se záhy odrazí v jejich historickém údělu. Že kdysi v 11. století intelektuálně nejrozvinutější oblastí, jednou z intelektuálně nejrozvinutějších oblastí byl region mezi Bucharou, Samarkandem, Herátem a podobně. Jaké je jeho postavení dneska? Přitom v průběhu staletí jsme mohli pozorovat, jak postupně právě kognitivní potenciál této oblasti se postupně rozplývá. Čili to je velká hrozba pro Západ. Tak když jsme u těch intelektuálních záležitostí, my jsme si na začátku povídali o liberalismu, o postliberalismu. V jaké, a teď použiju slovo, v jaké kondici je podle vás dneska konzervatismus, konzervativní myšlení? Konzervativní myšlení je vždycky určitým postojem než ideologií. Že já bych řekl, že hlavní ideologie moderní doby byl liberalismus, socialismus a fašismus. A konzervatismus se v zásadě vůči některým z nich z morálního a historického hlediska vymezuje. Že čili konzervatismus může být pravicový, může být ale i levicový. Zkrátka, u konzervatismu jde o zaujetí určitého morálního a historicky podloženého postoje. Myslím, že Honza Kofran tady o tom mluvil nedávno. Tak a zase se nám to jako neuvěřitelně nám to navazuje, byť jsme to znovu pro posluchače, fakt jsme to nechystali spolu. A co ty radikální politické ideologie, takový komunismus, marxismus, neomarxismus, jak moc vás znepokojí výhonky té radikální levice? Překvapím asi, že tolik ne, protože si myslím, že to, co se dneska jeví jako radikální levice, je spíše určitým projevem pozdního liberalismu. To znamená, že liberalismus ve své jaksi destrukci přirozeného světa, lidské společnosti, rozumu a podobně, v zásadě používá metafory, používá symboly, používá termíny, které si vypůjčil z bývalého radikálně levicového hnutí. A na druhé straně politického spektra fašismus, třeba Timothy Snyder často píše o tom, že jaké on právě znamená nebezpečí pro západní svět. Sdílíte ty obavy třeba Snyderovi? Myslím, že tady platí to též, že v zásadě fašismus je hodně o určitém postoji. V tom se možná podobá trošku až konzervatismu. Že zkrátka fašismus nikdy nepřišel s nějakou, na rozdíl třeba od marxismu, s nějakou ucelenou ideologií. Dokonce ji často i programově odmítal, protože domníval se, že je to něco, co by ho spoutalo. Jeho energii, jeho vitalitu, jeho iracionalitu. Ostatně, promiňte, vitalismus byl zrovna pro něj důležitý. Přesně tak. Čili domnívám se, že to, když současná společnost je prostoupena jakousi moralizující hysterií, ze kterými jsou mnozí lidé doslova utloukáni, tak to má velmi blízko právě fašistickému rozpoložení ve 20. 30. letech, aniž to ovšem samotný fašismus je. Je to pouze podobná konstelace ducha, která je nastavena. Posloucháte interview Martina Kováře. Dnešním hostem IMK na Radiu Z je antropolog, vysokoškolský pedagog a profesor Ivo Budil z Metropolitní univerzity v Praze. Tak, a teď se do toho pustíme. Jak bude vypadat západní civilizace za 50 let? Troufnete si na predikci? Občas tím zlobím své intelektuální hosty.
Já domnívám se, že západní civilizace za 50 let jednak přežije, jednak se do jisté míry dokáže vyrovnat jaksi s tím multikulturním zmatením a podobně, které dneska prožíváme. To znamená, najde nějakou formu, jak s tímto žít. Možná opravdu bude více připomínat jakýsi apartheidskou tváří, než současný pokus o homogenní občanskou společnost. Čili bude to opravdu více segmentovaná společnost. Doufám, že bude nadále technologicky rozvinutá. Doufám, že nás nečeká období technologické stagnace, které by se záhy samozřejmě promítlo i do životní úrovně a tím pádem i do třídního rozdělení společnosti. Že by se vymezila určitá relativně úzká vrstva oligarchie a většina společnosti by žila ve stejné bídě jako v době předprůmyslovou revolucí. Čili jsou tady určitá rizika, která se týkají jejího vnitřního složení, její politické kultury a hlavně jako toho tradičního smyslu pro určitou míru rovnosti a sociální spravedlnosti, která pro Západ od 18. století je také příznačná. Teď konkrétně budu vás zlobit. Bude existovat Evropská unie za 50 let? Myslím, že ne. Myslím, že ne. Tak, jako... Teď, jak důležitý... Tak a když jste řekl ne, tak zase je to dneska to fakt pěkně navazuje. Jak moc důležitou roli, pokud je o budoucnost Evropské unie, jak moc důležitá byla ta poslední léta, totiž poprvé v dějinách toho procesu evropské integrace, někde od Schumanova plánu nebo od Marshallova plánu, od konce 40. a přelomu 40. a 50. let minulého století, poprvé, pokud podecháme stranou dvě norská neúspěšná referenda a některá neúspěšná schvalovací referenda v rámci integrace, která se třeba musela opakovat, tak poprvé se počet členů zmenšil po Brexitu a Britové ukázali členským státům a Evropě, že nic není jako předem nalinkované, že ta unie může jak expandovat, tak se může jako smršťovat. Jak důležité podle vás, když jste tak jasně řekl, nebude, jak důležitou roli v tomhle mohl hrát Brexit? Jak to vidíte? Takhle v zásadě už Charles de Gaulle v 60. letech dvakrát vetoval vstup Velké Británie do tehdy Evropského hospodářského společenství. On to dobře řekl, já ho málo kdy chválím, ale Jean-Claude Juncker, který řekl v souvislosti s Británií, ona to stejně nebyla žádná velká láska. Ano, přesně tak. Čili v zásadě Velká Británie, i když nemá impérium, tak stále v zásadě mentálně se cítí určitým způsobem oddělena od Evropy. A to se v zásadě potvrdilo. Čili kdyby Evropská unie byla opravdu vitální, opravdu efektivní, opravdu schopná jaksi dlouhodobějšího technologického, ekonomického rozvoje a podobně, pak by to nebyla žádná tragédie, pak naopak by to ukázalo, že skutečně jsou tady dva světy, kontinent a svět anglosaský. Nicméně domnívám se, že Evropská unie zašla v procesu integrace, nechci říct příliš daleko, ale respektive, že nastavila mechanismy, které evropské produktivitě, evropskému myšlení a vůbec evropské budoucnosti jako takové, jako sebevědomých národních států, prostě vadí. Čili, když už jste zmínil to jméno, je vám bližší to degolovské pojetí Evropy vlastí, jak tomu říkal rozhodně, generál? Rozhodně. Pane profesore, máme, toto uteklo skoro 20 minut, teď poslední otázka. Česká republika, kde je její místo, kam patří? Je nedílnou součástí Západu, nebo se nacházíme někde na periferii Západu, v nějaké hraniční zóně, kam patří Česká republika podle vás? Bohužel momentálně spíše na periferii Západu. Kam jsme se dostali v zásadě v důsledku vnějšího tlaku, ale také tím, že jsme nebyli tomuto tlaku schopni čelit. Čili patříme na jakýsi středozápad, že najdeme důstojnost v tom, že nejsme západ, který navíc k nám ani příliš velkou sounáležitost necítí. Nejsme samozřejmě ani východ. Pardon, ani kdy necítí, to si řekněme otevřeně. Ano, přesně tak. A nejsme ani východ. Tam bychom měli naprosto stejné problémy, ne-li větší. Čili jsme jakýsi středozápad, že čili najdeme svoji důstojnost a svůj rozvoj a svoje sebevědomí v tom, že jsme středozápad. Tak jo,
1944-1945. Pane profesore, ještě jednou vám moc děkuju, že jste si našel čas na posluchači Rádia Z, moc mě to těšilo, mějte se hezky. Já vám moc děkuju, také mě to těšilo. Dnešním hostem IMK na Rádiu Z byl antropolog, vysokoškolský pedagog a spisovatel profesor Ivo Budil z Metropolitní univerzity Praha. A pokud se vám naše interview, náš podcast líbí, můžete pro něj hlasovat soutěží podcast roku. Tak hezký den. Interview Martina Kováře na Rádiu Z.